Tak pojď, kámo. Dneska to bude takový rockový speciál vlastně. Dělají tam poměrně dost velký humbuk, jako my jsme nemohli sami vycházet před dům a takhle můj táta viděl na vlastní oči, jak týpek odprásnul druhýho týpka u nás na ulici a takhle. To, co dokážou ty folkaři a kotlíkáři, to jsem nikde na žádný metalovém festivalu nezažil. Já mám rty jak dobodaný včelou. Ne? Aha. Bože. Třikrát jsem tam dostal kotel, jednou mi i zlomili nos a byl z toho i soud pěkný. Taky spousta těch lidí z těch kapel spáchala sebevraždu, jo. Když jako otevřeš tu temnou bránu a vejdou do tebe ty démoni, tak se s tím jako málo kdo umí vypořádat. Tak já vás tady moc vítám. Zdravíčko. Dneska to bude takový rokový speciál vlastně. Ano. Jo, všechno o roku se dovíme. A mě by ještě předtím, než se dovíme všechno o roku, zajímalo, jak jste na tom s pálivým jídlem. Tak začne dál vás. Já o sobě tvrdím, že mám ráda pálivý, ale vlastně, když jsme se spolu o tom bavili, tak jsem mi vyvrátil, že asi to nebude ten level, který tady máte. Takže uvidíme. Často se to obrací, jako. Jako jsem nervózní a těším se zároveň. Hele, já to mám strašně zvláštní. Já jsem kdysi dávno pálivý jídlo úplně nesnášel, ale jako jakýkoliv, pikantní, prostě hned jsem to dával pryč. A můj brácha právě, ten miloval pálivý jídlo, ale fakt kotle, jo, to úplně hrozný věci. A člověče, stalo se, že on jako v roce 2015 tragicky zahynul a mě potom vlastně začalo chutnat pálivý, jo. Do světa, teda čili mě uved náš kytarista, pan architekt Petr Šichtan, s tímto zdravím. A vlastně ten mi dal ochutnat první, myslím, že jsme jedli madrás jako první a samozřejmě se k tomu podával ručník. A mě to strašně chutnalo, protože najednou jsem zjistil, že to nejsou takový ty primitivní maďarský papriky, po kterých jako nevíš, co jíš, ale že to čili kvalitní vlastně tě zahřeje zevnitř, jo, a to mě strašně bavilo. To jo, tak tady jsou ty primitivní maďarské papriky, takže si máš za co to. A já jsem se hned celá postříkala tím. Ano, ejakulovali si skošili poměrně vehementně. Aha, no jo, to se stane. Tak ale oba, víte, jak jsme to zvládli. To určitě schválně. Jej nachytá hosty, jakhle. Tak první chod to zatím jde. Já teda řeknu divákům, my máme pocit, že nám dneska tady straší. Tady to je nějaký syrovodík, padají nám tady židle, zastavujou se kamery. To bude nějaký Ruprecht. Nemáte třeba jako nějaké duchařské historky, čirou náhodou? Nepřitáhli jste sem něco takového? Určitě. Jako u nás máme chatu v Krkonoších a tam straší normálně manželský pár. No, ono se tam totiž stalo, že nějak... umřela snad paní v tý, na té chatě. Děkuju za pivo. Zdraví. A pán se ze žalu oběsil. On na stromě před domem. A děti tam prej snad údajně týden pobíhali, než si jich někdo všiml, protože kdysi to nebyla jako taková chatařská oblast, jako té historie toho domu. No a já jsem jednou šel, takhle večer jsem měl žízeň, tak jsem si šel něco do kuchyně opatroníš, jako najít k pití a no mé najednou prostě fakt úplně mě zamrazilo a viděl jsem přesně, kde je ta entita, jako neviděl jsem to jako plasticky, ale fakt jsem vnímal jako muže, ženu v oblasti prostě sporáku, tam dřív tam bylo asi něco jiného a normálně tam byly a normálně jsem to cítil a řekl jsem jako, normálně s pokorou jsem přišel a říkám, prosím vás, já jsem nepřišel sem jako nic rozbíjet, ubližovat tomu domu, já chci pomoct a najednou se to jako obrátila ta energie, přestal jsem se bát a v pohodě. OK, a jenom měl jsi předtím ayahuasku nebo... Ne. Byl jsem právě to bylo na tom zvláštní, že jsem byl úplně střízlivý a nestalo se mi to teda poprvé, jako já byl takovýhle. Aniž jsem nějaký jako, jak to říct, empatický k těmhle těm věcem, nebo si to aspoň myslím, tak to není můj první zážitek s tou druhou stranou. OK, tak pojďme rovnou teda to odpálit ten rokový speciál duchařinou, protože já jsem tu měl Sodomu Gomoru, ty prostě kluci říkali nějaké historky. Anabel, co ty máš nějaké... Já taky věřím na duchy. Jo? A věří oni na tebe? Já jsem s tím měla zkušenost v Českém Krumlově, kde vlastně je to takový, že jo, hodně jako prostrašený tou historií toho města a tak. A tam je třeba Plášťák, kde skáčou sebevrazy. To je takový obrovský vlastně most, který vede jako na ten hrad. A tam normálně prostě strašně moc lidí jako skočilo dolů. A já jsem viděla jako procházet ty duše. Jako... Jo, já že...
Tu Japonce třeba? Ne, ty tam jsou taky samozřejmě, je to mezi těmi Japoncemi, tohle bylo v noci a fakt tam nikdo nešel, ale dějou se tam třeba v hotelích, kde jsem já spala, tak se tam normálně třeba slyšíš kroky na schodech, když tam nikdo není, rozsvěcejí se tam fotobuňky, aniž by nikdo procházel a tak, takže já jako věřím tomu, že tam ty energie jsou fakt silné. Ale moc dobrý to nám stane. On to určitě začne pálit jak prase za chvilku. Já mám zásadní otázku. Je rock hudební žánr nebo životní styl? Jak pro koho? Ale většinou je to životní styl. Jo? Protože když se do toho někdo napumpuje tak, že ten rock přímo tvoří, tak to většinou to toho člověka úplně semele pohltí a je to prostě rocker. Jo? A takový ty lidi, ale existují jenom posluchači, že jo? Který prostě poslouchají rockovou hudbu a proto my třeba v rádiu se nesoustředíme jako moderátoři pouze na to, aby jsme mluvili jenom o muzice. Mm-hmm. Protože takový rocker samozřejmě má spoustu jiných zájmů, že jo? Chodí se bavit, jezdí na motorkách, má děti, chodí rád do přírody, jako všechno. Až jako takhle každý originální zájmy má. Ano. Takže je to životní styl. Já jsem se chtěl vlastně na to zeptat, jak se to projevuje teda, když je jako asi rocker, vlastně ale... Asi vlastně trošku jo. U někoho víc, u někoho míň, ale asi je to životní styl, bych řekl. Co si kým šlehlo na záchodě? Znělo to tak. A to ani nejed s náma. OK, já to posunu. Sting kdysi řekl, k tomu, abyste hráli rock'n'roll, nepotřebujete mít inteligenci mozkového chirurga. Ve skutečnosti bývá pravidlem opak. Hmm. Sting asi nemá moc rád rockery. jak to vidíte? Ve většině, jo, já si nemyslím, že jako všichni, ale ve většině to bývají lidi veselí, který mají rádi jako extrovertní chování, jo, že jsou, že ty duchové tady fakt jedou, jako. Co to je? To se nezažil. Vy to nevidíte, tady se vám hýbe technika, tam s někým to šlehlo na záchodě, něco tady smrdí, jak kdyby se posrala banda trpaslíků pod stolem. Jako, ale co byl tady ten sklep původně? Já nevím, od té doby, co to byla Sodoma Gomora, tak tady ve sklepě se dějou divné věci. No jo, ty mají na sobě démonů hodně, no, Sodoma Gomora. No, asi jo teda, ale když pracujete v Rock Rádiu, tak myslíte si, že se dá jako říct obecné vlastnosti, třeba jaké mají rockeři, jaké mají hiphopeři, jaké mají dechovkáři, jako jestli si pod tím představíš jako někoho, kde echt jako hele, na to má tu rádiovku, třeba dechovkář. Na to mám výbornou historiku. Kdy jsem moderoval, protože se znám s tou rodinou Tučných, zdravím, Míšu Tučnou a celou familii, tak... A mají i příjmení nebo jenom... Jo, to je příjmení, není vlastnost. Jako, jo, ano. Ano. Tak vlastně rodina od Michala Tučního, tak já jsem moderoval ten vzpomínkový festival, tu Stodolu Michala Tučního. Jo. A byl jsem na spoustu metalových festiácích, jo, jako Brutal Assault a tak dále, Open Hell, jo, všechno super. Ale to, co jsem viděl tam, to, co dokážou ty folkaři a kotlíkáři, jako, tak to jsem nikde na žádném metalovém festivalu nezažil. Jako snídat, jo, 8 ráno, plato rumu, jako, a v 10 jako, už být hodně chytrý, jako, to jsem neviděl. A jako, to byli specifický lidi, kteří vylezli z auta a hned, tyjo, tady je to celý stojí za hovno, jo. Podívej se, tamhle to je špatně, tohle. Ale oni už tam jezdí 10 let a pořád říkají to samý. Oni vždycky vystoupí z toho auta, hned to tam zkritizují. A pak se tam válej, že jo. Tak jdu si zanadávat. Ano. Tu zemáček. Ano, ale to jsou jako nejpřísnější fanoušci, který jsem viděl. Jako hele, a takhle, k roku patří, nebo říká se sex, drogy a rock'n'roll. Tak by mě zajímalo, co z toho jste zažili na vlastní kůži. Já jsem samozřejmě jako měla divoký mládí, takže to bylo sex, drogy a rock'n'roll. Mm-hmm. Jo, chceš to nějak rozvést? Nebo... Asi bych to nerozváděla. Jo. Co ty? Já jsem sex už měl. Jo, vážně? Jo. A jaký to bylo? Super, mám 3letýho syna. Já jsem říkal, že mám fotky. Ale chci nám je tady ukazovat. Ano, takže sex jsem už měl. Rock'n'roll ten poslouchám od dětství. No a o drogách, od těch jsem měl skvělý referát na gymnáziu v Chomutově. Jo, jsi naštudoval jako knihovny. Já jsem opravdu s mým kamarádem, jsme měli zápisník a chodili jsme s jedním pankáčem takovým, jako, který nás protahoval těma feťáckýma bytama.
sama, že jo. A protože Chomutov, ten je známý tím, že se tam dobře vaří, tak v nás protáhl všema těma bytama od, že jo, podivného feťáckého bytu, kde byla spirálka a kde jako byla na zdi, že jo, a matka tam měla dítě na prsu a do toho kouřila jako stovkový Petry a, nebo to se nesmí asi říkat, stovkový cigáro, jo. A pak tam jako vylez člověk z koupelny jako a samozřejmě ona mi jako nabízela, že když jí jako koupím nějakou čáru, že mi to pak jako udělá pusou. To, z čeho jsem byl docela vyděšený v těch asi 16 letech. Z čáry letech. Nebo z toho, že ti to udělá? Z obojího. Já už jsem byl vyděšený. A měla zuby třeba? Hele, zuby ještě měla. Jo? Ale, a takže ten referát je snad na tom Gimplu do dneška, čte se. My jsme opravdu, a prošli jsme ty byty až po ty vykoplý dveře, podělaný zdi, počmáraný a prostě po ty troskáče. A tam jsem věděl, že vlastně takhle nikdy chci skončit. A já jsem navíc patřil do takový jako zajímavý metalový bandy, kde byla uvnitř toho společenství byla taková jako skinheadská morálka, jo. Hulíš trávu, seš feťák a jako dostaneš, jo. Takže mě to vlastně jo. Vystříhalo od tadyhle z těch věcí totálně. No, už mám to určitě na těch prstech. Tohle je zajímavé. Tohle už docela jede, jako. No. Ale... Tak, Anabel, ty jsi vlastně narodila v Bruselu. A žila jsi tam do 10 let. Mě by zajímalo, jak vnímáš, nebo jestli to nějak vnímáš, že se ten, jestli se ten Brusel nějak změnil. Od té doby, co si to pamatuješ jako z dětství a třeba dneska. Já se přiznám, že jsem tam od té doby, co jsem se odstěhovala, nebyla, takže to nedokážu jako posoudit, ale vím, že už vlastně v té době, kdy já jsem tam žila, což už je nějaký ten pátek, tak to bylo dost divoký vlastně, protože tam je jako poměrně obrovská masivní náplava Marokánců. A dělají tam poměrně dost velký humbuk, jako my jsme nemohli sami vycházet před dům a takhle. Můj táta viděl na vlastní oči, jak týpek odprásknul druhýho týpka u nás na ulici a takhle. Takže to tam bylo hodně takový, jako vlastně já, když jsem přijela do Čech, tak jsem byla úplně vyřízená z té svobody. Já jsem v 10 letech vlastně poprvé šla někam bez rodičů, třeba jenom 5 metrů. Já jsem z toho byla úplně vyřízená. Naši třeba jako počkali v autě a řekli, dojdi tamhle do toho obchodu. A pro mě to bylo úplně jak když jako, ježišmarja, ty, já jsem dospělá, prostě já můžu jít 2 metry jako sama. Až takhle to tam bylo ostrý. Jako fakt, jako nevím, jestli naši nebyli třeba přehnaně hysterický a nechránili nás. Myslím, jestli jako někoho odpravil ve vaší ulici. Ale bylo to, ulici, bylo to nebyli, fakt v naší ulici a vlastně ty bitky a tak, jako tam byly na denním pořádku. Navíc třeba, jestli znáš kauzu Marc Dutroux, což byl nejslavnější pedofil, který tam věznil ty holčičky v tom sklepě. Ten mi zrovna unik. No, tak ten třeba jako byl, ten byl vlastně v době, kdy já jsem vyrůstala v Belgii, tak se to stalo a bylo to 3 bloky od nás, jo. Takže jako jsem ráda, že nás vlastně naši nepouštěli úplně bez dozoru. Okay. Byl někdy v Belgii, v Bruselu? Hele, byl jsem tam, já jsem to vnímal, ale já jsem tam zase nežil, jo. Já jsem tam vnímal spíš tu architekturu jako jinak, jo. Mě třeba fascinovalo, že to bylo, že to město je plný bezúrovňových křižovatek. Tam se prostě nečeká, jak tady, jo, na každých světlech, jo, fronty. Tam se prostě takhle ty auta vyhejbají a přišlo mi to, možná už to je dneska zase jinak, protože těch aut je pořád více a více, ale tohle mě překvapilo, že se tam moc lidi jako nezdržují. No. Já teda musím říct, my jsme tam před pár lety byli a my jsme dokonce tam promítali náš valašský film, ke kterému jsem dělal muziku a přišel tam pan Babiš tehdy dokonce. A strašně se tam vožral, hrál nám tam na cymbál a oni ho nemohli vyhodit. Kriste. Ale já si pamatuju, že jsme tam šli večer a jako necítil jsem se tam bezpečně. Víš, jako, není to úplně, že bys tam svoji třeba 6letou dceru pustil no to jako jít do obchodu jako nebo já tak, jsem tam měl obavy o mojí tehdejší přítelkyni a jednomu strejdovi jsem málem jako napálil omylem, protože šel proti nám na chodníku a úplně takový jako podivný, tak já už jsem se chytal jako do pozoru a teď on těsně přede mnou jako rychle šáhnul. A já už jsem startoval, říkám, a on si teda zavazoval, ne, on se poškrábal, pardon, jako začal svědět noha, ale jako těsně před tebou, když někdo udělá v noci prudký pohyb, no to je, super, to já už to jako hledám, vidím to ty, no, no, přesně, rozepl jsem po klopec a řekl jsem a pojď. Já ti něco ukážu. Ale zatím dobrý. No, co vám cítím hrát? Vynikající. A je to moc dobrý, já. A teď jsme u mojí klasické rubriky, která se jmenuje Co tě sere. A
tady je to o tom, že můžete mluvit o čemkoliv, co vás sere, dokud ještě můžete mluvit. Mě vlastně nejvíc asi, jak říkáš, sere, to, o čem jsme se bavili vlastně kdysi spolu i, že neexistuje, že vlastně v posledních letech se to opravdu vyhrotilo, že neexistuje žádná střední cesta názorová. Jo? Buď seš ten, anebo ten prostě. Jo? A to mě strašně vadí. A přesně, že třeba nedostává nikdo, když jsou jako ty politické duely, o tom jsme se taky bavili, že nikdo nedostane jako šanci tam mluvit za ten selský rozum. Jo? Že je to vždycky jeden na jedné straně, druhý na druhé straně. Jo? Dělají to i ty média. Nevím, kde to začalo takhle být ostrý. Já myslím, že od té války v Sýrii se to takhle jako začalo vyostřovat, mám takový pocit. Ale víš, kde já to... Já jsem si vždycky říkal, kdy se začala dělit ta společnost. Ona byla rozdělená vždycky, že jo? Ale podle mojich hlubokých studií, to jde ještě hloubš a mě to vždycky vyšlo od sociálních sítí. No to jo. Kdy tam se prostě to začalo jako dělit jako myslíš, pomalu. Hned od začátku, jako jo? No postupně, jako, no, ale předtím, jako to byl... To je pro mě ten bod vždycky, kam jsem já dospěl. Mm-hmm. Já jsem to fakt nejvíc pozorovala v tom covidu, jako tam mi to přišlo, že to bylo velmi vyhrocený. Ale když si vemeš, jako, tak ty lidi už se hádali vlastně s těma uprchlíkama, že jo? Tam to bylo jako prostě jo. Jo a ne, a když jako ti něco vadí, tak seš vlastně dement a nelidá, jo? A jenom člověk třeba reflektoval toho, že některý ty lidi dělají bordel a že v některých městech se nedá vůbec žít, kudy oni prošli, že jo? A to je fakt, to je pravda. A hned člověka označili za fašistu, jak to zpíval Dan Landa? Jsme fašisti, husiti, buddhisti a smažíme si děti k večeři, nebo něco takového, jo? To ani nevím. No. To jsou taky ty obvinovačky, jo? Úplně nesmyslný. Vlastně kolikrát ty lidi ani nevědí, co říkají. Oni ti řeknou, hele, ty seš nácek. Oni nevidí, co to ale vůbec znamená. Oni řeknou, že jsi nácek, protože si myslíš, nebo protože reflektuješ jasně danou pravdu a to je to, že tam ten bordel byl a že tam ty lidi fakt nemůžou žít. Tak jsi nácek prostě, jo. Tak ty Chomutova to vnímáš tak jako... Ne, tak tam... Možná ostřej. No, protože kdo to nezažil, jako opravdový peklo v getu, tak vůbec neví, jako o čem, vůbec se nemá na tohleto téma vyjadřovat, protože nezažil. A ty opravdu. Jsi to tam zažil nějak? Já jsem to samozřejmě, já jsem zažil. My jsme tam měli Dukelskou ulici, to byla vlastně ulice mezi Chomutovem a Udlicema. No a my jsme tomu říkali Dukelský průsmyk. Já tam mám hele skóre. Že bylo vás tam 300 proti. Ne, vždycky jako jeden proti 20, víš, to byla ta takzvaná romská nebo cikánská férovka prostě, kašlu na to. Ale tam to bylo fakt peklo, my jsme tomu říkali Dukelský průsmyk nebo na Dukle a já tam mám, myslím, skóre v bitkách 5-3, že třikrát jsem tam dostal kotel, jednou mi i zlomili nos a to je asi vidět a byl z toho i soud pěkný. A 5 bitek jsem vyhrál, 3x jsem dostal a jako tam se dostávalo docela fest. Jako. Tam se na tebe vysypali a tam ti nepomohla ani srdcená voda. A co ti teda sere? Hele, já to budu znít jako hrozně tady, že si hraju na chytrou, jo. Ale můj tatínek mě naučil takovou věc, která podle mě, on je filozof. A on mě naučil, že to, co nemůžeš změnit, tím se nemůžeš nasírat. Jo. Mm-hmm. To znamená, že mě vlastně serou jenom věci, které nemůžu změnit. Jo, ty mě serou. A konkrétně k tomu patří třeba to, že si lidi na sociálních sítích můžou právě dělat jakýkoliv výlevy bez jakýkoliv cenzury vůči úplně cizím lidem. To mě třeba úplně jako hrozně leze na nervy. Já vždycky říkám, že si myslím, že Facebook by měl být pouze na občanský průkaz s jménem, příjmením a ksichtem toho člověka, aby nemohly vznikat tady ty trolí individua, který prostě sedějí za tím kompem a vlastně ti chtějí jenom zkazit ten den tím, že ti tam napíšou něco odporného prostě, jo. A to si myslím, že jako vlastně mají všichni lidi, kteří jsou nějak tak veřejně vidět nebo to tak vlastně zažili tady tyhle ty situace, kdy ti někdo napíše něco úplně fakt se ti z toho fyzicky jako udělá zlé a říkáš si jako proč ten člověk tráví svůj volný čas tím, že jako sedne za tu klávesnici a píše ti takovýhle jako s prominutím hovna, jo? Tyva, to už cítím tady, že to je strašný. Mě by zajímalo, vy jakožto znalci, odborníci na rakovou hudbu. Tak to já hodně si uděláme vaši jako tabulku, jo. To znamená nejlepší rockové album. Jako já z roku, já jsem to říkala i při přijímacím pohovoru, já jsem vyrostla na Nirváně a vím, že to není úplně jako klasicky řazený do roku,
Ale je to moje srdcovka prostě, no. Je to grunge, no. Tak Smells Like Teen Spirit bylo vlastně jako rocková. Ale bylo to inspirovaný rokem a určitě tam jako jsou ty rokový prvky. Takže nejlepší rokové album Nirvana. Ale samozřejmě jako je toho víc Nirvana, asi. Nirvana, ale které album? Asi Nevermind, mám ráda. A samozřejmě jako ten živák... MTV Unplugged nebo něco takového to bylo. No, tak ten je super. Já jsem právě Nirvánu moc jako nemusel zase, já jsem z toho grunge měl spíš rád Alice in Chains a tyhle z ty jako záležitosti. Ale u mě je to strašně těžký říct, já jsem měl na muziku vždycky na nějaký album nějakou vzpomínku, jo. Já jsem vlastně v jedné době poslouchal jako jenom tvrdý black metal. Jako čím víc neuměli hrát, tím to bylo lepší. To jsem měla taky takhle takovou éru metalovou, jako no, když mi bylo asi 15, jako, tak jsem právě chodila na takový to úplně jako to blití do mikrofonu, no. Jak tomu říkáme, nebo já tomu říkám tak. Ne, ale pro mě byly třeba kapely jako Cannibal Corpse nebo Dayside jednu dobu jako strašně jako měkký. Já jsem poslouchal prostě úplně ty největší jako pekla prostě, co byly. A jako nejde to dlouhou dobu, jako já jsem pak od toho musel odvrátit, protože ono taky spousta těch lidí z těch kapel spáchala sebevraždu, že jo. Protože tam jako když tě, oni si lidi z toho dělají legraci, ale když jako otevřeš tu temnou bránu a vejdou do tebe ty démoni, tak se s tím jako málo kdo umí vypořádat, jo. A takže jako za mě kapely, který jako na který nedám dopustit, tak to jsou určitě Dead, vlastně s Jackem Schallinerem. Jo, tak je to určitě Dead a Individual True Patterns, protože to bylo, víš proč, protože já jsem tohleto album poslouchal vždycky 4x. Jo, poslouchal jsem ho zvlášť, já jsem si na Hi-Fině vlastně tam Wi-Fině, to Wi-Fina ještě nebyla. Šteloval, že jo, ten equalizer a poslouchal jsem to zvlášť kvůli bicí, zvlášť kvůli base, zvlášť kvůli kytarám a zvlášť kvůli zpěvu. Fakt, jako jsem to poslal, a pak jsem to poslal třeba ještě po pátý jako celý jako dohromady. Protože každý ten segment je naprosto geniální. A to skládal jeden jediný člověk, a to byl ten Chuck Schuldiner. A on byl tak přísný, že když se podíváš jako na ty jeho desky, tak on na každý desce hraje skoro jiná kapela. On ty lidi prostě nekompromisně vyhazoval, protože on měl nějakou vizi. A jak ty lidi prostě to nebyli schopní plnit, jako dělali nějaký chyby nebo nebyli to schopní odehrát, tak jak on si představoval, tak se s nima okamžitě rozloučil. Aha. OK, nejlepší zpěvačka rocková. Já mám docela ráda Alanis Morissette, jestli se dá považovat za rockovou zpěvačku, abych řekla, že asi jo. Jo, jo. Tak tu mám ráda, tak třeba jí. Hele, určitě je to asi Skin z těch, ze Skunk and Nancy. Okay. Hodně, hodně zajímavá. Teď to, tenhle segment tě nebude bavit. Ty vole, to já to vidím, jak to mě úplně tady zkouší, tyjo, prostě nevím. No ne, tak Elvis Presley. Hezky, zase do rock'n'roll. Šla jsem do čistý rock'n'roll. Koho jinýho než krále rock'n'rollu zvolit za nejlepšího rockovýho zpěváka, jako za mě? Pro mě, hele, tak jako úplně nejlepší, hele, mýmu srdci nejbližší, jo. Já mám takovou trojku svatou, to je vlastně Freddie Mercury, určitě. A tak Freddie, jasně, jo. Potom je to vlastně Chris Cornell, který mě provázel tou pubertou a jako taky není mezi náma. A žijící, a toho fakt jako považuji asi za jako největšího zpěváka, pro mě teda, pro mý ucho, je Mike Patton. Mm-hmm. Fate No More a z těch jeho šílených projektů. Já jsem to totiž zrovna dneska říkala našemu kolegovi z práce, že já doma vůbec neposlouchám hudbu, jo. Protože jak jsem muzikán, vlastně se tomu věnuju a do toho jako jsem přehlcená vlastně těma zvukama. Aha. I teďka nově z toho rádia a tak mě prostě ani nenapadne si doma něco jako pustit. A já pracuji jako novinářka, u toho potřebu absolutní hrobový ticho, kdy vlastně mě ruší úplně jako cokoliv. Takže já pravda, jsem takový jako... Když že to fakt... máš furt v práci, tak doma už to nechceš. Ne, jako. Já prostě já bych fakt třeba nic nechtěl být gynekolog, jako to. No, to nechci. Hele, na tohle mám taky storku výbornou, to mi vyprávil můj dědeček. Vlastně jejich jako rodinný doktor, tenkrát se jmenoval pan doktor Zlámal. Myslím, že to byl zrovna ten, jak se zabývá těma kostmi. Ortoped. A on když jako, on vyprávěl dědečkovi, že když studoval medicínu vlastně a měl se pak jako rozhodnout pro tu specializaci, já mu chtěl být strašně gynekolog. A tak jako jeho starší kolega ho vzal na praxi, kde jako fakt byl cynický velice, protože ho vzal zrovna k případu, kde byla nějaká jako fakt projetá prostitutka, taková ta hodně jako zralá. A jako tak jenom jak... Jako... Promiň, já si jenom musím definovat pojmy, jo? Co znamená zralá prostitutka? Taková ta prošláplá, uležela, jako jo. A tam přišla samozřejmě s problémem, že jo? Tak jako oni většinou, pokud nechodí jako na preventivku ty ženský, jak tam chodí vždycky s problémama, že jo? Od toho ten gynekolog je. No a
Ona jako prej jenom při tom, když jako jí tam to položili na to křeslo, tak se vyvalil nějaký jako odér, který byl zdravíme tady. Zdravíme rodiče, Anabel. Který vlastně to tady nemůžu ani poslat ten link, jako ty mě prostě vyděděj. Který vlastně jako Thailand, ten, co to tady zaválo na začátku, tak to byl jako, to byl parfém francouzský oproti tomu, jak mi to popisoval. A že prej jako začali z tý ženský vytahovat jako různý předměty, jo. A který byly následovaný jako samozřejmě tunama jako nějakýho hnisu, slizu a právě ten smrad se... Ten, no, jestli ale se fakt to rodičům neposílejte. Jestli se... Teď už ne. Doufám, že to vystřihneš. Jako tam se vytahoval jako použitý kondomy, tabák, že jo, protože se věřilo, že tabák je antikoncepční, jo. Takže ona měla vlastně plnou tu svatyni toho tabáku, že jo. A tak se pan zlámal rozhod, že bude právě ortoped, že nebude gynekolog. Aha. To vylečil vlastně z té gynekologie, což si myslím, že jako nakonec možná pro pana zlámal. Myslím, že to je krásný příběh k jídlu. Ano, já bych to trošku posunul, protože to je debata trošku o piči, ale... No, už to tam cítím. Na patře. No, tak tohle bude jako pěkný. No. Jdu to rovnou zapít mlíkem, mám tam nějakou mouchu, to nevadí. Tak hezky, gentlemansky, aby babičky se budou určitě dívat. Ale zajímalo by mě i takové filozofické dotazy. Ano. Kdyby byl svět zaplněn jenom vašimi klony, jak by se v něm žilo? Blbě. A proč? Co by, jak by to tak vypadalo? Hele, nevím. Já jsem kdyby Anabela u rohlíku potkala Anabelu. Já jsem trošku cholerický diktátor a myslím si, že kdybych měla narážet jako na stejný osoby ze stejně tvrdou palicí, tak by to bylo náročné. No tak ještě bys tam sebe měla... No tak my dva, jako to je ještě té větší Hitler než já stokrát, takže myslím si, že my dva bychom nebyli dobrá kombinace, jak jako zalidnit planetu. Ani naši potomci by zřejmě. Já mám částečně svýho klona a když jsi zmínila strýce Adolfa, tak my to máme doma vtipně, že můj syn Wolfgang se narodil... Z takové hezké arijské... Ne, ne, tak jako já se nemenuju taky Vomáčka, že jo, nebo tohle, ale já mám německý příjmení. A k tomu ten, tak uznej sám, jo, hele, poslechni si to, zavři oči. Aha. A poslouchej. Wolfgang Weingärtner. Jak to zní, veď? Hezky. Oberleutnant. Ne, ale zní to hezky, ne? Sturmbaumführer. No jo. Ne, ale on se, největší sranda je, že on se narodil opravdu na narozeniny Adolfa Hitlera. On se narodil 24. A já jsem se narodil na jeho sebevraždu. 34. No gratuluju. Ano, děkuji. Teď je otázka, co je hezčí, že jo? Já bych měl svůj tip. Já rozhodně jsou moje narozeniny lepší, ale... Protože já mám na čarodejnice a hlavně, já to mám vychytaný tak, že druhý den je vždycky 1. května svátek práce, takže máš vždycky pohodu. Po oslavě. OK. Kdybyste se mohli zeptat jakéhokoliv prezidenta, jako současných zemí, na jakoukoliv otázku, kdo by to byl a jak by zněla ta otázka? Ne, jako možná by byla velká sranda zeptat se současného amerického prezidenta na otázku, jak se jmenujete. By tě na ní asi nedokázal odpovědět možná. Počkej, my si možná vypáhli papírky. Jak to bylo jenom... A zase duchové, už to spadlo. Ne, ale to já jsem to viděl, to video, jestli jste to viděli. Všem si z toho někdo mi furt nosí pivo. No, teď právě, to je ten duch. ale jak bylo to video, já jsem fakt nevěřil vlastním očím, jsem myslel, že to je fake, ale ono to bylo real. Jak se ho dvě báby někde v obchodě zeptali něco ohledně Číny. A on začal jako s nima takhle mluvit, říkal, no, Čína, jasně, jasně. A takhle si šáhnul do kapsy, vytáhl si kartičku a z toho jim to začal číst. Jak to zastačí? A odešel jak Homer, prostě jak když vchází do křoví, tak jako... Ale nebo já nevím, jestli to nebylo nějaký sestříhaný nebo fejkový video. Strašně bylo zajímavé, jak se ho tenkrát ptali, jak hodlá řešit ty tornáda někde. A on říkal, že jako by bylo dobré se očkovat, že to zatím udělá tečku. Kdybyste se na den stali bohem, co byste udělali? Jak by ten den vypadal? Ty jo, já bych si chtěla zkusit být chlap, určitě, jako na pár hodin minimálně. A co minimálně. Bys teda těch pár hodin jako chlap dělala? To ti říkat nebudu. myslím, že to byl tchán můj. Zdravím Petra. Hrolda. Ahoj Petře. Tak on říkal, já bych chtěl umět jedno jako kouzlo, který vládne všemu, úplně. To je kouzlo nad kouzla. Já bych chtěl umět kouzlo a který by fakt jako fungovalo. Že bych chtěl mít tu kouzelnou hůlku nebo i bez té kouzelné hůlky. A prostě na koho bych ukázal a vyřknul bych to, tak bych řekl. Poser se. A ten člověk by se posral v
tu chvíli. Jo, a to je fakt kouzlo nejsilnější. To ti nemůže nikdo ublížit. Ovlivníš naprosto všechno tím, když řekneš, jo, posere se. Jo, a ten člověk se najednou posere, nemůže nic. To je dobrá superschopnost. Jako, teoreticky ve slušné společnosti by tě to mělo zastavit v tom pohybu, ale si myslím, že někoho by to nezastavilo. A... Ne, hele, to zastaví podle mě každýho. Jako, když ti fakt začne takový to až krundání a fakt se jako, až to zastaví i největší, jako, to by musel být ten člověk na něčem jako jet, tam se zase vracíme k těm drogám, ale jako... Já bych jenom řekl, že tohle je trošku debata o hovně, ale... Tak... Je, ano, ano. Tak na zdraví. Tak. Myslím, že jsi vyhrála loterii. Si děláš prdel, ty ve, jakože tohle je nejhorší nebo nejhorší? Ne, jakože to bude nejslabší. No taky jsem to vybírala vzhledově půl hodiny. Musí být málo svrklá. Tak jo. Tak jo. Takže půlku. No, tak půlku, no. Jo. Já se to úplně děsím. Hodně rozkousat. Já si vemu domů, jo? Mhm. Ty už to cítím. Hodně to rozkousej. Já myslím, že mi tady ten kousek stačil asi. Ale jako není zas tak jako příšerná, jako jsem čekala. Ne, ono to přijde. Jo, to přijde ještě. Mě by zajímalo, po čem si myslíte, že se lidem bude stýskat třeba za 500 let? Já si myslím, že jestli pojedem tak, jak jedem dál, tak za 500 let se nebude stýskat nikomu po ničem. Ale teď mě chvilku trvalo, než to tam došlo, no, pomalé připojení, ale... A myslíš jako, že... A takhle, kdy myslíš, že se přestane lidem stýskat? Já jsem od malička, nebo od jako nějaký prepuberty přesvědčený, že ještě naše generace zažije velký změny. Jo, což vlastně teďka se toho pomalu dočkáváme. Já bych si strašně přál, aby celá tady ta maškaráda, co se děje v posledních letech, byla k tomu, že fakt některý lidi, kteří stojí v pozadí jako celosvětové vlády, ví, že to je průšvih, kam se řítíme, jako ekologicky. A tak se to snaží pod jakýmakoliv jako názvama a postupnýma problémama vlastně zastavit. Jo, zastavit ten, to zničení, ten brzký konec té planety. Doufám, že je to tak. Dojalo tě to. Mě to taky dojalo. Ne, tak tohle jako není sranda už. Tohle už je trošku vyšší. Vyšší dívčí. Ale když to říkáš, tak já jsem tady měl pak, já mám na Patreon připravené nějaké titulky z tisku a tam je třeba Baba Vanga, jestli víte, co to je. Ano. Byla věštině. No. Psala jsem o ní mnoho článků. No tak to jsi expert. A ona na rok 2023 předpověděla, že prý v roce 2023 bude velká země na lidech provádět studie biologických zbraní, kvůli pokusům pak tisíce lidí zemřou a rovněž se obávala jaderného neštěstí. Tak já myslím, že bábě Vanze vyšlo... Já se jdu jenom, já tam ještě schovaný tady kefír. Já myslím, že jí vyšlo 90% předpovědí a tohle nebyla výjimka. No. Víc bych tomu asi neřekla, protože pláču. Pláčeš nad osudem lidstva, nebo? Strašný. Tyvá, to jsem si jenom tady odhlodla jako, jak myš. Tohle jako dobrý takhle, hele, takový krysí, jako ten, jo. Mm-hmm. Stačí, tyvá. Úplně huba, představ jako... Představ si, že by si to dala celý a největší karneval je v těch zrničkách, že jo? To, co no máš tak teď jenom jsem slabý blázen, odvar. Abych jedla zrnička, jako. Hele, už jeho to taky dojímá, jsem ráda. To bude ta jaderná válka. Proroctví od Baby Vangy. Jak to vidíš? Bude nebo nebude? Jaderná válka? Aha. To snad jako jsme se jednou z toho poučili, no, tak to by byla fakt velká hloupost. Tohle to rozjet. Já si myslím, že když bude nejhůř, tak si příroda vždycky pomůže sama. A pokud budeme velkou rakovinou, no, tak ten nádor vyřízne, no.
bože. To tempo z té diskuze se poměrně zpomalilo. Ano, ano. Nevím, čím to bude, člověče. Já mám rty jak dobodaný včelou. Ne? Aha. To je strašný. Nemusíš na botox nebo ne? No. Já nechodím stejně, já to ne? mám od pána boha po tatínku. Aha. Tak a poslední moje dvě klasické otázky. První, co byste vzkázali hejtrům? Já bych jim vzkázal, ať to nedělají. Jednoduše. Já bych se jakoby, protože s některýma lidma se musí stýkat pod dozorem, to jinak nejde. Kdybych se s některýma lidma chtěl jako sejít a prostě si s nima promluvit. Ono to ve většině případů pomůže. Mm-hmm. Ale některý lidi jsou fakt jako nebezpeční. Já jsem to párkrát zažil. Já mám jednu svoji hejterku, je někde ze severních Čech, nevím, co jsem tý ženský udělal. Zdravím tě. A tak, zdravíme cizí ženu se severní Čech. Nevím, je to zatím anonym, ale ono to moc dlouho trvat nebude. Já už jako chystám na tyhle, protože mě některé ty lidi věci nebaví, když se to zvlášť třeba opírá do tvý ženy a tak, jako, jo, tak už je to jako nebaví. A tak už se na tuhle tu osobu chystá jako policejní složky jistý a tak a bude se to řešit. Nicméně fakt mám jako vytrvalou takovou jednu jako slečnu, která nevím, co jsem jí provedl, nebo jsem něco právě neprovedl, měl jsem províst a neprovedl. Tak jako tam to bylo fakt jako hodně nepříjemný, no, jako ona se chová, jedna slečna byla opravdu hodně drsná, ta už jako zničila několika lidem život, tu se kriminálka zabývala, tu zbalili a s takovýma lidma není zase dobrý se stýkat, ale jako všem těm lidem bych přál vlastně, těm hejtrům bych přál štěstí v životě, aby vlastně našli to, co po čem toužejí. A co byste vzkázali lidem, co si jdou za svým snem, třeba jako vy? Takhle, já si myslím, že člověk dokáže fakt, co si zamané, když si za tím jde. A ať ty lidi prostě neuhýbají tomu, jenom ať dávají bacha, ať třeba někoho prostě nepošlapou kytky, když jdou. Víš, takový to prostě, ať jako někomu neublíží během toho, co si jdou to za tím To je velmi dobrý point. Ať se kolem sebe prostě koukají ty lidi a neubližujou. Jako není dobrý, když si vlastně vydupeš ten svůj sen na úkor, jako když šlapeš po mrtvolách. To fakt jako si myslím, že nemůžeš být šťastný. A teda ještě, Anabel, ty? Já to mám asi stejně, no. Já si myslím, že jako je skvělý, když lidi mají sny. Určitě je skvělý se za tím jít, ale přesně je dobrý být ohleduplnej k okolí. Nejít přes mrtvoly, nešlapat přesně, jak to řekl Jirka, to úplně řekl. Líp bych to vlastně neřekla, jako je tohle s tím velmi souzním, no. Že si myslím, že je potřeba mít určitý charakter. A co mě vlastně chybí u hodně celebrit v českém rybníčku je pokora. Já vám gratuluju, přátelé, tady máte dárek, přežili jste to. Děkujeme. A teď bychom si ještě chvilku popovídal na Patreon. Vlastně proč píšeš pro bulvár, to mě zajímalo. Já jsem fakt dělala třeba 15 zaměstnaných, já jsem dělala i zedníka, prostě já jsem fakt jako vyzkoušela úplně všechno. Vím o nich spoustu věcí, některé věci bych snad ani radši nechtěla vědět. Když jsme u těch celebrit, tak ty jsi vlastně hrál v jednom seriálu pro HBO. A samozřejmě ano, bulvár strašně lže. Super, tyjo, ten páře, že jo, historie mě zajímá, že jo, tak jako to chci stoprocentně, že jo. A ona, no a důležitý je, aby se přijel zítra na kamerovky. Já říkám, no tak to se na mě nezlepá. Já to nechci použít do slova, ale ten plebs, ten kompars, jako, tak ten čel i v dešti, prostě, aby se nás tam jako vůzili připravili. Jo, nejlepší bylo, od lidí. Ono se s tím, ale fakt zachází hrozně, aby nikdy kompars točit neštěl. Ty prdo, počkej, a nepotkal on se tam jako s Markem Hamillem a žena říká, s kým? No, to je starý look Skywalker z Hvězdných válek. Já jsem nikdy neviděla Hvězdní války. No. Já prostě to nedělám primárně pro slávu. Samozřejmě asi kdybych udělala nějakou diskotékou pecku, slíkla se do plavek a v bazénku s kuličkama tam jako lascivně kroutila prdelí, tak by to třeba mělo víc views. To by ty čerešně dostali úplně. Já si myslím, že jako určitě by to úspěch mělo na druhou stranu. Já to nedělám proto. A co ti házeli za blůzku, víš? No, tak jako jasně, no, přesně. Se dostali, šli do Německa, šli zpátky do Čech, se dostali jenom dva.
A on šel prý se svým kámošem na nějaký hlavní třídě, se mu rozlítla palice, trefil nějaký sniper. A on se dostal domů úplně sám. Jo, takže tak jako vlastně bojoval za druhou stranu, ale myslím, že jako velký hrdina, přestože dezertoval, tak ho vlastně Německo vyplácelo.